Můžu nahoru? Jo. Jo, ale to třetí. To je teda, to. Je to. To vyfoťte. Já se tam dostanu, ale vyfoťte to. Dobré, jedna z největších fotek. Máme fuká je vystředit. To je nádhera, viď? Jivetko, neuděláš si s nima selfiečko? A chceš jít dopředu? Ty jo, to by se asi nezvládlo, ne? Ale to... Ne, dobrý.